Zdravím všechny, točím tohle video už po druhé, takže po druhé vám přeju všechno nejlepší do nového roku. Měl jsem tu nějaké technické problémy ohledně vstupu, prostě mi to nebralo AIMP z komplu. Mám tam nějaký shit zaplý kábel, takže chtěl jsem se tomu nějak vyvarovat a nakonec jsem se rozhodl, že tohle video prostě natočím znovu. Akorát tady potřebuji si něco schovat, co byste nemuseli zrovna vidět. A aspoň tady toto tak. No, takže hele, máme tu bedny od Skithe. Jedno video tam o nich mám, ale tady vám točím video ohledně těch beden samotných. Takže ještě vám tady ukážu z historie, co jsem to měl najít. Aha, už to tady najít nemám, dobře. Takže to uděláme jináč. Skithe Crocraft Speaker RevB. A to samé tak se jmenuje zesilovač, dám to přesně do popisku videa, akorát vám chci ukázat tady jednu fotečku, kterou prostě byste měli vidět. A to je tady ta ozvučnica, která je prostě do SIčka. A ta bedna je kompletně vycpaná vatou. To, co jsem tam všechno řekl minule, tak teď už to budu asi hledat. Takže bedny mají 2x20W a zesilovač má 2x10W. Hned vám řeknu zbytek. Takže je to, má to 4 vstupy, 3x jsou cinče vzadu, čtvrtý je 3,5 jack vepředu. 10W max zesilovač, 8 ohmů. Je tam USB, 760 gramů má samotný hliníkový zesilovač. Takže bedny mají 20W, to je v pořádku, bedna by měla být silnější jak zesilovač, ale ne jednou tolik, jak je tady, ale prostě o něco víc. 25 mm tweeter. 100 mm prostě středobás, 3,1 gramů, 3,1 kg bedna. Bedna je hodně dobře udělaná. Akorát to tady asi nepůjde pořádně vidět, jo, tady prostě. Mám tam 2,5 dráty dané. Do SIčka má to krásný zvuk, je to úplně kompletně vypchané vatou, nádherně to prostě, je tam ta vat, je tam kotel. Takže to by bylo k tomuhle. Bedny mám doma 5 roků, valilo se to všude možně. Nic se jim nestalo, je to trošku poškrábané někde, myslím ten druhý reprák. Malá pod tím čmárala pastelkou. A tady se trochu odírá, tady tohle. Bedny se dají dohledat normálně na Heuréce, ale jsou nějakých o 700 dražší. Prostě tady ten komplet, dvě bedny a zesah nechtěl, teď jsem prostě zapl jenom jednu bednu, protože mám ty kabely všude možně. Ale na ukázku vám to stačí, toto není o video kvalitě na YouTube, ale o tom prostě, že to zvládá, že to hraje. Když to srovnám s Herkulesama, co jsem to měl, tak toto má trošku silnější basy, protože ta bedna je větší zákonitě a má to tu SIčkovou membránu, tu ozvučnici, takže to dělá strašně moc na ty basy. A jsou to asi nejkvalitnější bedny, co tu mám. Prostě za 3200, jak jsem za ně dával, nebo tak nějak, prostě mají hodně krásný zvuk. Jo, a co tam teče vzadu magnáty, tak to je věc druhá. To na sloupy by mělo mít ještě kurňa lepší zpracování. Hrozně málo vaty je tam. Takže doporučím vám, kdo je bude brát, aby si tady vzadu přepl na ten output signál, na ty, já nevím, jak se to furt jmenuje, prostě na ty ukazatele, jo, toho, těch decibelů, na ty budíky, protože když si to dáte na input, tak to je vlastně, každá zvukovka má celkem solidní signál, jakože veliký, a oni ty budíky prostě začnou mlátit tady do toho plastu, na té pravé straně, kde máte těch decibelů, to vám začne mlátit, jak máte volume, třeba jak ho mám teď, tak to prostě slyšíte, jo. Takže sračka jak prase, přepněte to na ten output a oni se vám budou zvedat
podle toho, jak zvedám volume, ale mám i výple, protože na jednom repráku prostě začal blikat ledka modrá, pak zhasla a na druhém začal blikat, takže tady jsem si to rozdělal, tohle. A z druhé strany jsem odpojil ledky, a když odpojíte ledky, tak odpojíte i ty dva ty, no. Ty dva budíky. Má to ještě vstup na USBčko, když si to zapojíte do desky, tak vám bude aktivní to přední USBčko, že jo? Teďka jedna věc. Když tam máte šmejdské dráty, jak to mám teď já, protože druhé mám nachystané na objednávku v lednu, tak vám to dělá tady toto. Vypnu přehrávání, zesilím zvuk. Jo? Když budete mít pořádný kabel, toto vám dělat nebude. Bude to, má to krásně odrušený, jakože ten zdroj, ale zdroj je ze zdrojů, že? Z komplu. Takže ještě moment, já vám to tady jo, to zaplé. Takže Omron, velice výborný filtr, odrušovač prostě signálu a brumu, šumu ze zdrojů, který už tak je, jakože to. Pošefovaný. Zesilovač je Yamaha, ale tady ještě jeden zesilovač, jestli je to na výšky, asi bych typl, že jo. Prostě to je jenom nějaký, já nevím, co to je. Hlavní zesilovač by měl být Yamaha, což jakože je. No, kondíky, nějaké ty vstupy, výstupy, je to pozlacené, nebo co to je, jestli to zlato, nevím. Jo, jsou jakože dostatečné ty dráty na těch 2x10W v pohodě. Je to pěkně udělané. Cuprexit velký, tlustý, pěkný. No problémo. Takže jedem. Jo, kvůli tomu vlastně to bylo zaseklo. Dobrý. Takže když si koupíte pořádné kabely třeba, nevím, jestli budete investovat AudioQuestu, prostě do ničeho, co je lepší, jak to, co vám v základu dají. No, asi tak mám to řekl. To bylo takové lepší geniusy. Mně se zdá, že jsou pozlacené, prostě dostanete k tomu hafo příslušenství nějakých propojek ze zdrojů a kdesi cosi. Když vlastně to chcete mít venku, dostanete k tomu nožičky takové plastové, že si je tam pěkně našroubujete a z boku si dostanete takové záplatky, jo? Hodíte tam záplatky na šroubečky. Samozřejmě tam máte tady ten hliníkový obal, že, který teďka tam nemám, abych vám to ukázal zevnitřku a dáte si to do 5,5 pozice v komplu. To je jedna varianta, druhá varianta, já to mám prostě tam na bedně, protože jak se budu stěhovat, tak sloupy půjdou určitě k televizi a bedny mi zůstanou na stole, že jo. Na 5,1 tam nějak nemám místo, protože za mnou budou asi 3 metry a kdybych ty zadní repra neslyšel a přítelkyně tam bude chodit do prostě místnosti, kde se bude šít, takže bude chodit kolem beden, kde tam bude něco mlátit a to je takové. To mě asi zůstane tohle na stole a to bude tak všecko, no. A bedny D&D asi. No, další věc, musíte mít kvalitní zdroj celkem, protože když tam dáte, mám tady zbastlený drát a tady s tím magnetem, nevím, jestli je v základu, to už teďka netuším, asi jo. Když tam máte šmejdský zdroj a pichnete to na nějakou 12V větvi, kde vám prostě chrčí mechanika nebo hadr, tak to budete slyšet v headphonech. A možná i v reprodukci ten bědem, protože na starém komplu mi to dělalo bordel. Já jsem tam slyšel, když pracoval hadr nebo něco. Tak to zapínejte na větvi, prostě na které nemáte nic zapla, aby tam byl prostě čistý, krásných 12V, žádné nezatížené nic, protože tady ten zasraný kurva, on není špatný ten Omron, ale něco tady dělá bordel, jestli to jsou ty dráty nebo ten kabel po cestě chytá nějaký bordel, já to fakt netuším. Ale víte sami, že prostě ve zdroji zapíchaných x věcí a ten kabel jde prostě tolik ruchama, brumama, šumama, že to je prostě až nemožné, aby něco nechytal. Takže pokud máte volnou větvu na 12V, což vám doporučuju, tak si to tam zapíchnete, protože dostanete zesilovači, ale ho mám asi schovaný. Jo, tady je. Tady tenhle zesák, to je on. Akorát, že 12V 3A, ten zdroj má tvrdší napětí. A to znamená to, že basy a výšky, spíš basy, bude to stíhat víc basu. Můžete si dovolit tam prostě přidat víc basu, jo.
Já je mám třeba tak, a kdyby to bylo na tom adaptérku, tak je mám třeba tady, jo. Prostě máte plnohodnotných 10 W, ono by vám to hrálo i tady na tým Buzzmacu. Ale je to prostě adaptér, jo, topí to, jak to topí, tak to ztrácí výkon, prostě je to lepší to mět zapichlé, je to úplně nejlepší to hodit do casey, no. Akorát, že já kvůli čištění casey mám zezadu z bedny vytáhlé, prostě jak jsou otvory na trubky z vodního chlazení, tak já tam mám vytáhlé vlastně tady tyhle dráty, že jo. Tady tyhle dráty plus toto, a když bych vytahoval kompl na čištění, tak musím prostě furt tady toto šrubovat a furt ty kabely protahovat pod stůl, abych to vyčistil, takže jednoduše je to prostě takhle, no. Než to furt vytahovat z beden, vlastně zesák by byl tady v pozici a furt bych šruboval tady z beden prostě kolíky a tahal bych to ven. Možná to tak udělám na novém, protože to furt se něco šrubuje a by se to muselo někde přemístit, no, takže toto bude asi lepší, že prostě tohle zůstane v komplu a toto na stole. Asi jo, asi to tak vyřeším, no. Každopádně 5 roků je mám, no, to asi je mám nejdýl ze všech beden tady. No asi určitě, pak mám ještě tam ty Logitechy, ty Z100 cosi nebo kolikátky, to byly takové ty kurvy s tím malým basákem. A tak to se nedá s tímhle srovnat, jo, takže teďka za ty bedny dáte kolik nějak, 3, 6 nebo tak nějak, no 3,5 určitě. A máte prostě daleko lepší jakože bedinky jak ty Geniusy, no, co se zvuku týče, no. Já vám tady pustím jednu takovou písničku, kterou budu muset hlavně najít, jsem si stál nějakých za pár songů. A zapl jsem to hlavně na tu mou zvukovku a nepouštím to tady přes to. Přes ty vole noťas, který má nějaký AC97 audio, prostě úplně ten shit, kurva, bordel za pár šupek. Takže vám tady pustím, co vám tady pustím, třeba Nuages. Jo, na to mám asi nahraný i video teďka nové na YouTube. Ale to jsem nechtěl, jsem chtěl něco basovějšího. Třeba tuto. Jenom tak, žádné prasení, solení, prostě. No, slyšíte ty basy. 2x10 W. Jsem něco za půlkou. Jsem něco za půlkou, takže když bych ubral basy, tak to bude zase řvát trochu víc, že jo? Zkusím ubrat basu a dát tomu na max, jak to basuje. Na půlku dám basy. To není ono. To chce mě ty basy za tu půlku. To má ten krásný feel takový. Ještě jednu písničku. Já nevím, která to byla, protože toto je úplně nové. Já ho najdu, ona je tady někde zahrabaná. Toto je taky v pohodě. Thank you.
dubstepu se to prostě hodně různí, no, ty písničky, tam jsou ty basy. To je v pohodě. To má taky pěkný bas, Swarms. Na to asi ideálně, protože tam je dostatek výšek a i těch basů. Ten je na to ideálně. To jsem si myslel na sluchátkách, že tam možná budou basy chybět. Ještě tady mám takovou prasárnu Yume Green River, kterou si... Jo, když si dáte tady tuhle písničku Yume Green River, jestli se to zazumuju, tak doporučuji pustit si ho na YouTube v rychlosti 1,25. Protože to chytne, ty vole, takový mazec, já to pustím. Jo, a to je fakt jakože už potom masakr. Takže Yume, už to tady mám, pustím přes YouTube. Uvidíme, jak to bude basovat. Jo, Yume Green River a teď si dám nastavení rychlost 1,25. Jo, a posunem to. Ono to bude trošku valit. Trošku si to bude valit. To má, to je přebasované jak prase ta písnička. To uslyšíš. Zkoušel jsem v Audacity nějak pořešit, ale prostě ty hovada to prostě nahráli v YouTube v takové kurevské kvalitě. Chrchle mi to všady, chrchle mi to i na magnátech, to je úplně humus jako nahrané. To je takové, nevím, proč to tak nahráli, no. Takže jakože... Ještě tady ten Skynet. Swarms má, co se týče dubstepu, asi prostě hodně vyvážený ty basy s výškama, protože všechno ostatní z dubstepu je prostě hodně přebasované. A ten Tokio, to vám nechám celý. Takže to byly Skithe. Kompletní celý popisek vám dám do videa, prostě hrozně dlouhej. A napíši to přesně tak, jak je to na CZ-ku, s kama jsem je bral. No říkám, připlatíte si tak 600, no. Tady jo, prostě krásně to udělané, ty magnety. Všecko je na tom druhém videu starým. Jo, tady je zadek, to už jste viděli ten zadek. Tady je vykuchaný basák s výškáčem. Fakt jakože pěkná práce, no. Musím ho všany pochválit, krát, jako vidíte tam ten baterín, tam je ho fakt jakože kotel. A nikdo tady nemá, tady je moje to video na YouTube. Nikdo tady nemá... Toto už je ten nový zesak, který jste úplně za hovno. A k tomu jsou takové dva žebráky v hliníku, to úplně to podělak prase od nich. Jo, to je tady toto, to je prostě úplný omyl, tady toto udělali. Vůbec toto nebrat, jo? Na toto bacha. Takže, pak je tady ještě byl k tomu takový malý zesílovač, se myslím, mají ten novej. To stojí za hovno, to má pár vatů.
Prostě originál je originál. Mám tady má z toho někdo udělaný až studiový monitory. Nevím, proč tam má tady blbec vatelinu, když ta bedna má 3 kila, není potřeba tam nic dávat na zem. Maximálně tak nožičky. Stalo se mi, že u jedné basové písničky mi to normálně začalo malinko ujíždět ta bedna. Jo, tady je, tady jsou zaplantané všechny ty kabely, co k tomu dostanete. Toto je USBčko, toto je ten vstup. Já bych se to potřeboval zazumovat, že trochu svíňa. Tady ty šmejdské dráty, to zrovna vyhoďte a kupte si ta nová půlky, toto je úplný žebrák, co k tomu dostanete. To okamžitě vyhoďte a běžte do elektra si pro dva dráty solidní. Tady je ten adapter, ten jsem ukazoval, tady je zdroják. Toto je do zesilovačů jeden. A druhé je prostě na zadní panel, to pochopíte, jak to budete mít v krabici. No, ale jo, toto je úplně... Co to je do prdele, co to je za drát? Si děláte kozy, ne, do prdele. No, borci už tady pichají normální, pořádný dráty. Akorát, že to není, to se tam spavnula nějaká jinší fotka. Toto je co? Tady má někdo udělanou ještě vyhýbku. Nebo to je vyhýbka zevnitřku, teďka bych kecal, teďka nevím, kurně. Každopádně se s váma loučím, tu esíčkovou bednu zevnitřku, to věřte, že tam je. Měl jsem tam párkrát druku, ale škoda, že jsem to nenafotil. Už se mi tam lozit nechce. Ale tu esíčkovou bednu to prostě má. To není žádný výmysl, jo. Tady je fotečka. Že ta bedna je prostě tak. Je tam jedna druhá přepážka, no. To jakože kvůli tady takové pičovince to prostě krásně basuje, tyjo. Ten bas má delší cestu. On se zdržel v bedně. Takže loučím se a snad zase někdy u dalšího videa. Snad jsem řekl všechno. Já se podívám ještě zpětně na video a když tak vám to dopíšu. Hlavní je prostě kabely, pořádný vstup a ty analogy prostě zrušit, jo, vzadu. Nebo oni se zrušují sami, prostě jak se začne vypalovat ledka, no. Jinak 5 roků frčího kurňa, nic tomu není, v pohodě. Je to kvalitně udělané. Tady je nějaký hliník, jo, jakože... Twitter pěkně, všecko krásně udělané. Za ty peníze mazec. Tak se opatrujte.